Krásný den! Vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Joková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám. Zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu, anebo znovu objevením sama sebe, právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým, anebo jej nastílíte na sociálních sítích. Dneska jsem si k rozhovoru pozvala Míšu Hulkovou. Míša je maminkou šestileté dcery, s kterou moc ráda a hodně cestuje. Baví to tolik, že si založila i vlastní projekt, kde motivuje ženy, aby cestovali sami se svými dětmi a kromě toho ale cestuje ráda i sama. A o tom si spolu dneska budeme povídat. Ahoj Míšo, vítám tě tady. Ahoj, já moc děkuji za pozvání. Chtěla bys k sobě, k svému představení ještě něco dodat? Tak asi stačí. Já si myslím, že... Dobrý, tak dobrý. půjdeme rovnou na to. Jak to u tebe začalo? Jaké byly vlastně tvé začátky solo cestování? Uh, v podstatě bych... Možná začátky byly už nějaké, jako v pubertě, kdy jsme s holkama někam vyjeli vlakem a bylo to velké dobrodružství. Takže to mi na tom určitě bavilo, ale nebyly ještě ty možnosti někam třeba do zahraničí tolik. Nebo asi jako už se teda dalo, jako nejsem, uh, tak už se dalo vycestovat, ale nebylo to snadný, tak snadný jak teď, když máme ty letenky za pár korun. A vlastně asi po maturitě jsme se s kamarádkou rozhodli uh, odcestovat, nebo odcestovat, přestěhovat se do Irska, kde jsme přes rok žili, pracovali a tam to vlastně tak nějak vzniklo, že to byla taková naše první zkušenost, když jsme se báli, nevěděli jsme moc jazyk, že ze školy to nebylo to stejné, jak oni tam mluvili a nevěděli jsme, co na letišti budeme dělat, kam máme jít, ale jak jsme to zvládli, tak už vlastně to člověka posune trošku dál a pak jsme procestovali víceméně skoro celý ostrov a přestěhovali se zpátky do Prahy a od z Prahy se dobře lítá, protože že je to uprostřed, takže vždycky jsme se někam mohli podívat, takže vlastně tím to vzniklo a ne vždycky má člověk vlastně možnost jít s někým, tak jsem se to občas vydala i sama, protože... A kde jsi byla třeba sama Můžeš nás nalákat. I když takhle je pravda, že já jsem tam vždycky pak někoho potkala, nebo jsem i za někým jela. Takže abych zase jako, že to nebylo vyloženě jako tak solo, že bych tam celou dobu byla úplně o samotě. I když jsem jednou také byla v Londýně a bylo to docela fajn. Ale jinak jsem třeba jezdila několikrát za kamarádkou do Barcelony, kde mi seznámila, zase ona tam žila nějakou dobu, takže jsem vždycky se snažila třeba jít někam, kde někoho znám, nebo jsem v Praze potkala. Nějak jsme si padli do oka, nebo prostě řekli, tak přijď za náma. A říkám, no tak jo. To tak někdy se tak jako plácne, ale já jsem to ráda využila, když jsme se tak třeba navzájem navštěvovali. Hmm. I třeba holky z Nového Zélandu, tak jsem ukázala Prahu. Tam jsem teda ještě nebyla, ale k tomu se možná dostaneme někdy v budoucnu. Ale prostě tak nějak člověk potká během života lidi, kteří ho musím dobře a. Je fajn, když vám potom to město ukážou. Takže třeba také jsme byli v Kodani. Jako řekla bych, že asi ve většině evropských měst jsem byla. Tak jo, jako ty snadní... takže, takže si vždycky jako vyrazila v podstatě sama, ale na té cestě si měla ty svoje záchytné body lidi, s kterými se už dřív seznámila, o kterých si věděla. Což je, si myslím, hrozně fajn varianta toho, jak začít. Jak vlastně se osmělit, zkusit si ty první kručky sama a vždycky tam mít potom nějaký mezi že se člověk s někým potká, může se na něho chvíli spolehnout, ale vlastně je tam svým způsobem sám. Že jo. Určitě. Teď zpětně, třeba bych, uh, vím, že bych i jela sama. Úplně jako uh, fajn tam být s někým, ale že stejně bych si to město prošla i sama. Mně se to zase líbí v tom, že se to člověk udělá podle sebe. Jo, Že uh, já určitě se ráda přizpůsobím, nebo je potřeba to vždycky v té dané skupině to nějak tak jako uh, poladit, aby to všem vyhovovalo ale někdy to může být i jako na delší řešení. Někdo chce do muzea, někdo chce do přírody. A zase, když to čeku já podle sebe, tak není na nikoho odkázaný a může si to projít svým tempem, zastavit si na to kafe, kdy potřebuje. Určitě to má své výhody. Za mě určitě jo. To je super bod, to právě je jeden z bodů, k kterým se dostáváme víceméně se všema ženama, s kterými si tady ty rozhovory děláme, že je hrozně fajn mít vlastně tu vlastní svobodu, moci se rozhodovat podle toho, co chci já, ne co chcou všichni ti ostatní a užít si to opravdu podle sebe, mít ten svůj čas jenom na sebe a, a zajímat nebo koukat se na to, co baví mě a ne to, co baví ty všechny ostatní. Jo. Mm -hmm. Já bych ještě možná zmínila i takový ten čas na cestě, což se může zdát někdy mm. otravnej, mm. ale že třeba máš čas na tu knížku. Máš čas uh, jen tak koukat z toho letadla z okýnka a popřemýšlet si, na což třeba někdy není. Jo? Že uh, se snažím najít i tady ty drobné momenty, které můžou být někdy takový jako, že je a už tam budem. na naopak je to ono, že už to je ta cesta, že si tam najdeš nějakou tu svoji zábavu. A potom se seznámíš třeba s dalšíma spolucestujícíma v letadle nebo už pak někde na cestě, ale nemusíš. To je to, to je, co mě na tom baví, že vlastně nemusíš. To se mi hrozně líbí, to je dobrý point, že vlastně i ta cesta je cíl, že jo? Mm -hmm. že si to můžeme užívat už od vstupu na letiště nebo od cesty, co doma sedneme do MHD nebo do taxíku, který nás na to letiště doveze, že jo? můžeme se naladit a jedem. <laughs> a že už je to ta cesta, přesně tak, určitě, jo, jakože už, jo? i když je to v tom městě, ve kterém žiješ, tak stejně už je to ta cesta někam a už je to vlastně ten začátek. Takže já se ještě, uh, ještě jsem chtěla zmínit vlastně, protože než se člověk domluví s někým dalším, ten má dovolenou jinak, ten nemůže, tak pro mě bylo hrozně sna snadnější vlastně uh, buď sama, a se s někým domluvit, kdo zrovna měl čas, ale to nebylo tak jako jednoduchý. Takže ono potom to sladit, akor potom s dětma, že jo, to už je teprve problém tak je lepší vyrazit sama. Jinak já bych čekala třeba celý rok, a to se mi nechce to, <laughs> na nějakou další cestu. Je to v podstatě jedna z motivací, proč jsem vůbec založila tuhle skupinu Aha. a proč se snažím <laughs> v téhle oblasti něco dělat. Že jo? No a ty zmyslí byla ještě popovídat o jednom velkém cíli, kde jsi byla, kam se spodívala, to už nebyla Evropa. Můžeš nám prozradit, co to je? byla to Kalifornie a vlastně to vzniklo tak, jak už jsem na začátku zmínila, uh, moje kamarádka, spotkali jsme se v Praze, v práci, hrozně se si sedli, takový ten člověk hned od první chvíle jako, jako soulmate a pak se tam chvilku se přestěhoval zpátky do hmm. San Francisca, nebo kousíček od San Franciska a já říkám, tak já přijedu, no a no, když se uvidíme, tak jsem jela, bylo to na 6 týdnů a stihli jsme protestovat vlastně i kousek Kalifornie. Ona je dost velká, takže jako by nešlo to všechno. Snažili jsme se, protože ona... Hmm. Bylo to tak, že ona třeba pracovala a já jsem si dělala sama výlety a pak jsme si dali takový větší, takový, nebo větší, co jsme mohli, že časově nějaký road trip, takže jsme uh, navštívili i Nevadu. Vlastně jenom přes hranice, tam hned bylo kasíno, takže máme fotku, jak z těch filmů známe, takový ty, uh, ty automaty, jak tam ty babky hází mince, tak to jsme tam zkusili. Potom, uh, Yellowstoneský park, tak všechno jako v rychlosti, aspoň něco jsme tak jako zkoušeli a potkal jsem tam hlavně spoustu nových lidí, který teda nechápal, že u nás pivo stojí zhruba dva dolary. Mm. <laughs> <To> jsme Na <laughs> mě koukali, jakože jak to. Pak jsem tam potkala i spoustu Čechů, musím říct, mm. že tam měli tak jako svoji komunitu, nebo co taky s nima pracovala. Ty mi tam chtěli už provdat, jako že tam budu bydlet a já říkám, ne, to zase ne. Mně se hrozně Kalifornie líbila, ale uh, úplně žít bych tam asi nechtěla, hmm. i když je to super země, dá. tam má, co mě třeba překvapilo, jak jsem si já o Kalifornii, že to jsou jako ty pláže a asi jak jsme to znali, z Beverly Hills, takže tam třeba jsou i hory a jezdí tam ležovat a tak, to, to třeba pro mě bylo takové jako takové překvapení. To je hrozně hezký, protože ty jsi to vlastně zase udělala podle sebe a nakombinovala to s tou kámoškou, takže částečně to bylo jakoby podle tebe sama a částečně mm -hmm připojila k někomu, případně se seznamovala s dalšími lidmi. Což se mi taky ukazuje tady v těch rozhovorech, že to vypadá, že je mnohem jednodušší se seznámit s někým, když člověk jede sám na tu cestu, než když tam jdeš s někým dalším. Jak to Určitě. vidíš? Máš to taky tak? Ne, já rozhodně souhlasím, protože vlastně uh, už jenom to, že jsem tam měla ten záchytný bod, jak jsme si řekli, že to je jako fajn, nebo že, jo, že člověk má kde bydlet, ale třeba jsem na ní čekala v práci, ona dělala za barem a já jsem si tam mezi tím, než ona skončila, stíhla seznámit s pěti lidmi, protože oni jsou hrozně vstřícní a bavíte se mm, tak jako mm. mezi sebou, že to není jak u nás, a to se mi hrozně líbilo, nebo jsem zažila jejich. To bylo teda jindy, to bylo na Floridě díku vzdání, ale tady měly ty oslavy 4. července, takže jsem to viděla všechno tak, jak oni to jako opravdu žijou. A to člověk jako s cestovkou nebo když jede i s někým dalším úplně nezažije takový to, jak to opravdu je, takový ty... Staneš se vlastně blízko tomu normálnímu životu. Jo. Že? No. a to se mi na tom líbí to nejvíc. To není no, takový no, že? jenom tady vidíš muzeum, tady vidíš, kudy jdou všichni ostatní turisty, ale vidíš vlastně mnohem blíž ten vlastní život. No, to se jo. mi na tom mi hodně líbí. No, no. Takže určitě jakoby tohle bych vypíchla, no. že vlastně... Někdy i s těma dalšíma turistama je to fajn, že třeba si řeknete, jo, půjdeme tady společně, nebo koupíme se dohromady jízdenku na vlak, že nás to vyjde levnějš, můžu tam zase interakce, ale když bych nechtěla, tak nemusím a můžu si číst tu knížku a udělat se to opravdu po svém. Takže to bych znovu jako zmínila, že ta svoboda v tom rozhodnutí jako je a je to na tomto super. No. Míšo, a ty jsi pro nás připravila i nějaké fotky z Kalifornie. Já jsem vybírala, jenom opravdu pár takový jako co takový momentky a jenom v rychlosti bychom to teda prošli. Tak a na pak, tě. když tak se třeba zeptáš na něco, jenom to, co mě Jasný. třeba tam překvapilo nebo uh, zaujalo, tak. Teď nevím, jestli to tak lidí. Hodí. Tak tady je nějaká v tom senfritisku, opravdu ta turistická zóna, jo, že ta, to, ten přístav, to se tak trošku posunout, uh, hodně lidí. Tady ten Fletteron. Byli jsme na, na pláži, to kousek, ale nebylo to mě, pro mě takový to plážový úplně. To je třeba níž, třeba mm -hmm. v Los Angeles, protože v tom San Francisco je hodně mlha, což mě třeba překvapilo, že tím, jak ten vlastně se to teplý vzduch odráží od oceánu, tak to udělá tu mlhu a i takový jakoby mrazivej že třeba někde jiné jsem byli v tričku a tam už jsem si musela vzít bundu. Tak to pro mě bylo třeba takový velký, velký překvapení, co jsem nečekala. Tady mám fotku, byla když byla... gay... <laughs> Co to je? Když byla gay pride uh, a všichni byli převlečení, to vlastně průvod uh, gayů, který byl, myslím si, že první na světě a snad jsi už 60. ročník. To bych teď kecala, no, ale rozhodně to byl nějaký... Tam vlastně? když jsem tam... když ještě o tom nebavili. Kdy jsi tam byla? V kterých dobách? Uh, 2015. Jo, jo, jo. Vlastně červen červenec. A ukázalo se, že je legální být i nahý na ulici. Což jsem teda nezačala já. Jenom jsem to viděla a byl tam teda chlapec jenom namalovaný, ale a měl ledvinku teda takhle přes nejintimnější místa. Ale je to legální, jak jsem se na to ptala, jako jestli tam můžou být nahatý a oni říkali, že jo, ale jakože když jdou třeba do kavárny nebo někam si sednou, tak pod sebou musí mít nějakou podložku, jako třeba noviny. Jo. Tak, to, tak to pro mě třeba o těch místňáků byla taková jako informace, že jsem na ně koukala a říkám, aha, tak to by mě třeba nenapadlo. <laughs> tak tuhle informace jsem taky neměla. A jak moc toho využívali teda. Ne, <laughs> <laughs> bylo to jediné. Byla to moje první a jako jediná zkušenost, ale i tak jsem na to koukala Teda říkám, no tak proč ne, já jsem jako dost tolerantní, ale přišlo mi to, i ta Kalifornie je vůbec taková tolerantnější než ostatní země, co mě ještě, když jsme někam, než jsme někam dojeli, hrozná dálka. Pro mě, jakoby, člověka žijícího v Čechách, tak mi to přišlo, jako, že třeba jdou dvě hodiny do práce. Jo. A ty silnice tady je třeba jedna z menších, jinak fakt vysoké. A furt, jakože jsou pořád na cestě, mi tak přišlo. Hmm, tady když jsme to vlastně byli. To přijde normální, že? Jo. Hmm. Že prostě za tou prací dojíždět, nebo i vlastně se přestěhovat do jiného státu je normální že my to třeba máme jako vnímáno jinak, že když už je to více jak 30 minut, tak už říkáme je, to daleko. Je to tak. No, tady to jsme pak jeli už trochu po té přírodě a tady to je zrovna Salt Sal tahou, kde se právě i potom lyžuje. Mm -hmm. A jo, tady to byl gejzír, protože já jsem z Karlových varů, tak jsem říkala, no tam musíme, když už jedeme kolem, tak a přímo se to jmenuje gejzír. Takže tam to trochu to vystříklo, no, tak jsme prostě jeli udělat tu fotku. Ale takže doporučuješ se tam zastavit nebo ani ne? <laughs> jo, tak přece si to bylo, my jsme se, se vyčurali mezi tím, bylo to fajn, jako všude je něco. Jo, jakože uh, někdy člověk objeví něco jen tak náhodou, než když jde přímo po těch uh, klasických cílech, těch velkých a někdy jen tak jako zavloudit v ulici mi přijde možná uh, přínosnější, než uh, úplně jít s tím davem. Pak jsme tady na trajektu se uh, přejížděli vlastně mezi tím, kde jsme bydali, přímo do toho San Francisca, na to byly speciální karty, tak něco jako MHDčko mm -hmm. a to jsme projížděli kolem Alcatrazu. A tam teda jsme se nedostali, protože to se musí dlouho, dlouho dopředu mm -hmm. vlastně bukovat. Tady jsme vylezli na nějakou horu, to už nevím název, ale přišlo mi, že docela tam hodně hajkujou, že hodně jako chodí, nebo že to mají takové, jako že jim to přijde tak jako procházky do kopce. Uh, něco jako my tady chodíme. Tady to v tom kasínu, Co kde tam zase, to jsme se nějak... <laughs> bavili, a to jsme seděli přímo u baru a už tam měli takhle tady ty, ty terminály, že tam člověk mohl hrát. Potom tam měli všechny možný. A pak, co, co mě tam třeba tady informace překvapila, uh, že oni pouštějí kyslík a mají speciální světla, aby jako člověk nepoznal, jestli je odpoledne nebo tři ráno, aby ti to udrželo vyloženě ten jako ten fit. Jo, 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 aby jim ty lidi neodcházeli, aby neodcházeli. No, že vyloženě prostě, jako ti to tam pouští úplně, aby to no, prostě, mm -hmm. po, přesně, aby tam utratili co nejvíc peněz. Což zrovna v té Kalifornii je dost snadný. Tady to jsme byli na výletě v šampaňský, nebo jako, jakoby vinařství, jako je šampaň mum, na ochutnávce, tak co nám to uh, ukázka, tak to bylo se fajn, jako v té oblasti Napa. Tady jde vidět ta mlha, jak vlastně, a to, tady nebyla, jo, to vypadalo zrovna právě docela dobře. Jinak to bylo třeba celý uh, pod tou mlhou, jak je to opravdu jako nízko, tak to San Francisco. Asi to most. To jsme, no ale přesně, most, most musel být, jo, to jsou někde nějaké jako věci, co musí být. To jsme přiletě... přiletěli, přijeli akorát vlastně tím trajektem a ukazovali mi nějakou budovu a tam byl rok 1905 a já, no, dobře. Je... jo, to mi přišlo, jak to vnímání času je jako jiný, jako oni jsou pišní na nějakou budovu z roku 1905 a říkám, tak to většina... A to za velkou historii, co? Jo, ano, Tady jenom takhle, jakoby ty domy a k tomu bych možná jako ve zkratce řekla, já jsem se ptala na to, proč jsou povětšinou dřevěný, jakože mě to ne nedošlo. A je to kvůli dřevěný, tomu jo? domy jsou dřevěný? Jo. Aha. Většinou jo, ne všechny, ale mají to nějak, jako, a je to kvůli tomu, možná i blíž, když jsou k tomu oceánu, kvůli těm vibracím a tomu zemětřesení. který tam může být třeba malinký, ale už by jim to tam jako rozbořilo a oni mají jako větší teď nevím, jak to říct odborně, ale prostě to dřevo má větší ty, uh, schopnosti to jakoby udržet. Tolik drží prostě, když se začne dívat ze mě. Když se něco hmm. začne dít, jo, jo, Potom další věc, to bylo taky při té gay pride, tak oni všechno pivo, a to se mi stává jako tady, že ty američani, oni to chtějí do těch džbánů. A já jsem se jim snažila vysvětlit, že u nás pijeme pivo do půl litru, má být studený a pěna je důležitá. A že to není jak u nich, že to oni jsou zvyklí, že bez pěny a když dostanou, tak, tak se diví, co to je, a ještě takhle do takových dvoulitrovejch a pak se to rozlejvají. Takže jsem se tam snažila úplně jako propagovat naši kulturu piva, že to, jak to má být opravdu. O světa. A, ano, ano, přesně, to jsem tam, to máme mise. No a pak, co mě zarazilo, že všichni jezdí tady těma velkýma autama, hmm. takovýma těma nákladníma a, a aniž by třeba to potřebovalo jako nastavbu, že to nejsou dělníci, ale je to taková nějaká, že oni mají dvě místa tady a pak takovou korbičku, a všude byly vlajky. To jsem z toho byla unešená. Říkám, proč jako to všude máme? Jako, jako mají, jako že jako, kdyby zapomněli, kde jsou. nebo... Jo, že oproti nám úplně rozdíl. A to je vidět i z těch národní ]šenů. hrdost tam je cítit na každém kroku, že? Nebo taková hrdost, mě, pa... ta příslušnost k Americe. No. Asi i to, ale pak jsem se taky na to právě ptala. A pak hodně to mají i třeba uh, přistěhovalci z Mexika, aby právě zapadali, aby nebyli podezřelí, že to nemají. Jo, že to je i ten, ta, ta, ten druhý aspekt, že. Jak je to takový ten národní zvyk mít všude ty vlajky, tak aby člověk nevyčníval tím, že je někde pak nemá. Mm -hmm. Takže si to spíš ještě ty náplavy, aby ukázali, že už teď jako patří tam. No, aby tam náhodou, jako by tam byl někdo nelegálně, tak třeba. To je aby to... mm -hmm. Tady jenom v rychlosti, co jsme byli v tom Jaslovenském uh, parku. Co mě překvapilo, že tam bylo třeba dost aut. Já jsem si myslela, že tam, nevím, taková ta naivní představa, že tam asi budeme sami, ale bylo tam, tady je teda ta L-kapitán, kam vlastně ten náš horolezec vyšplhal. A, a co se ještě vzpomínám, že tam třeba vstup pro auto byl 30 dolarů, což mi přišlo taky docela dost. Hmm. I Když nevím, na jejich poměry vlastně asi to není nic jako závratného. Ale byla jsem se taková rozpačitá, jo, nepřišlo mi to nějaký zajímavý, ale byli jsme tam jenom chvilinku, ne třeba na tři dny, že jsme tam nestanovali, třeba bychom našli nějaký místo. Takže to nepřišlo zajímavý, ty jo, se mi ty celkově? Nebo... No, ta, tam byly jako, mi tam přišlo hodně aut, ale možná jako fakt jsme si měli najít nějaký místo a fakt Jsí, tam třeba ten provoz byl prostě větší ten turistický ruch, než bys čekala, že to vlastně. Že že to pro mě to bylo tak, jako, že, ale to jsou naše představy a to oček, jako očekávání a pak ta Jasně, realita, že, jo? že tak to člověk, člověk ty fotky, jak je to nádherný, OT. Tady je teda ten gejzí, to se mi podařilo zachytit ten, ten, moment, je to vystříko. A, a, teď ještě bych se v rychlosti jenom, uh, co mě překvapilo, ty jejich obří supermarkety a pítka třeba z slaniny a to bylo 20 slanin, jedna mě uzená, pak taková, jak my se zatím na to anglickou, tak oni tam měli nepřeberně. Tak ještě to jsem jedna taková situace, když jsem hledala džus, pomeranč a oni nemají džus, to je nějaký divný, protože to byl regál džusů, všechny možný, co ani nezná, pří příchutě. A já říkám, to je divný. A pak taká má no a to je tamhle. A on byl vedle mlíka a měl speciální regál, protože byli s dužinou, bez dužiny, takovej, makovej, makovej. A z toho jsem byla třeba tak jako uh, rozčarovaná, že... Že si hodinu vybírala džus potom. No, no, přesně. Já říkám, aha, <laughs> tak my máme jako různé značky, ale že Oni jsou v tom tak jako me megalomanský, potřebují všeho, hmm. jakoby ho mi přijde. A tady to je ta ulička, jestli taky, to co jsem chtěla ukázat právě, že z těch fotek to může být jiný než o... z takových těch, o... jakoby, těch turistických, jak je tak ta, ta cestíčka. No. A tak, my jsme po ní jeli, no a tak takhle to vypadá. Jo, pak jedeš takhle po cestě dolů a už to vypadá jinak, takže zase... A ještě jednou, jaká no, a to je, protože já jsem tam nebyla. Já nevím, jak se jmenuje, fakt teď bych si nespomněla, ale taková... Nějaká slavná. Oni prostě. většinou dělají tu fotku ze spodu, takže jsou ty, ty nejklikatější jakoby na světě, či jako zajímavá, hmm. takže jsme tam tak jako jeli se podívat, ale v podstatě, tak já už to přestanu sdílet, ale to bych ještě taky chtěla říct, no, že opravdu, aby člověk neměl velká očekávání a spíš byl otevřený tomu, co se všechno může jakoby, uh, dozvědět nebo co mu můžou ukázat novýho, třeba ty místní právě, než být zklamaný z toho, že ta Eiffelovka není taková, jaká, jakou si představoval. No dobře, to, to bylo zrovna stejná, ale třeba jaký tam jsou není jenom vždycký, ale tam starší hodinu Jo, jo, že člověk prostě v dnešní době musí být připraven na to, aby, že bude muset být nějakým způsobem flexibilní, protože na těch cestách, ano. ať si to budeme malovat, jak chceme, i když nás to baví, tak řekněme si na rovinu, že skoro vždycky se stane něco, co nečekáme, že jo a musíme na to nějakým způsobem reagovat, ať je to dlouhá fronta někde u vstupu, kam jsme moc chtěli, takže si rozhodujeme, jestli tam vlastně půjdeme nebo ne, a nebo je to přesně to, co si říkala, že jsi měla fotek nějaký vnímání, jak to bude krásný a pak se ti to zdálo vlastně, že to až tak super nebylo, že jo. Zase určitě fajn tam je třeba si to porovnat. Neříkám, že, to, že bych úplně no, to stalo za prd, ale je to <laughs> tak, no, že ty situace může být různý. Oni jako, o, a já si myslím, že ve 100% těch se stane co, že může mít leta rozhodnit. Jo, že nám ty plány nemusí vycházet podle těch plánů, je třeba, a můžeme to flexibilně reorganizovat, ale to si zároveň myslím, že je do velká dovednost a že každý že nám dá větší sebevědomí, větší poznání v podstatě, že sebe poznáme, poznáme dalších lidí a i to, že přežít v jiném městě. Jo, že třeba pro několiv, jestli... jo, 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 určitě. I z mého pohledu je jakoby, to cestování vlastně jedno z největších jakoby, cest, kdy se můžeme osobnostně růst a vzdělávat se. A jde to vlastně tak nějak přirozeně, že, jo? že to hmm. není, že si vezmeme učebnici a čteme, co kde, jak, ale že to vidíme v reálu. A vlastně i sami si zkoušíme, jak na tom místě reagujeme, nebo tím spíš, když tam už s nikým nejsme, když jsme tam sami, musíme hmm. reagovat sami za sebe, postavit se za sebe rozhodnout se, jestli půjdeme sem nebo někam jenom. No, nebo jestli to metro má jít takhle nebo takhle a už mi to spíš třeba donutí se zeptat, i kdybych neuměla anglicky, tak už se musím nějak jako přežít, nebo já nechci, říct, aby to znělo jako boj o přežití, ale prostě pak takový jako drobný krůčky, ale pak je z toho prostě každý podle mě hrozně jako dál sám za sebe, že to zvládl a pak se nebojí přesně jet někam do Azie sám s baťuškem. Když to Super. Děkuji, a to se mi hrozně líbí, že to je vlastně to srovnání, jak se člověk cítil předtím, než se takhle někam sám vydal a potom, že jo, že uh -huh. se vlastně cítíš, že, že jsi to zvládla, že jsi to dala, takže určitě příště nebudeš mít už ten problém, co jsi zmyslela, že by mohla stát. Cítíš se líp, cítíš se sebevědomější a vlastně i na té cestě tím, že si můžeš dělat, co chceš, bavit se s kým chceš, tak, tak je to pro tebe i mnohem zajímavější, než, než vlastně, kdybys tam musela být s někým dalším. Super, Míšo. Chtěla bys nám ještě něco říct, třeba dát nějakou radu ženám, které přemýšlejí nad tím, jestli se někam sami vydat. Jsou třeba v situaci, že přesně nemůžou sehnat někoho na cestu a teď neví, jestli vyrazit sama, nebo, nebo ještě ukecávat nějakou další kamarádku. Co bys jim vzkázala? Tak to je jednoduchý. Ať si koupí letenku a jedou. Jak už budou mít tu letenku, tak to je ten první krok. A ono se to pak samo poskládá nebo aspoň já si to myslím, že oddalovat to až na někdy, až jako čekat na někoho, to se nemusíme nikdy dočkat. A jestli opravdu potom touží, nebo třeba tolik netouží a bojí se a nechtějí, tak i tak bych jim doporučila, že to zkusí. A třeba nějaký menší město, nebo menší, jako by ne tak vzdálený, a jenom třeba kratší let, nebo jenom jet vlakem někam. A, zjistit si, jak, jim v tom bylo, jestli to bylo dobrý. A postupně třeba těma krůčkama to zkoušet dál a dál, nebo ty cíle si plnit aby o, se nebáli, aby si to prostě udělali po těch jako malých klučkách třeba. Ale určitě udělat ten krok. Ať už je to v Čechách nebo zahraničí. Super, tak jo, ženy, slyšeli jste koupit letenku a jedeme. <laughs> tak jo, děkuji moc za rozhovor, Míšo. Já taky děkuji. Věřím, že to pro mnohé bylo inspirativní. Přeju ti, ať se ti na dalších cestách líbíš, šťastnou cestu, kamkoliv pojedeš. A pro vás, kdo ještě nejste v komunitě solo cestovatelek a chtěli byste se přidat, když jsi žena, ráda cestuješ, cestuješ i sama, anebo o tom uvažuješ a ještě se úplně nerozhýbala, budu ráda, když se přidáš k nám jednoduše na Facebooku do skupiny solo cestovatelky. Děkuji vám všem za pozornost a mějte se hezky. Ahoj.